pensa che il mondo non sia solo questo. Non c'è niente di meglio che stare ferma dentro uno specchio. Com'è giusto che sia quando la sua testa va giù. Junáši, konečně mám pro tebe taky něco extra. Co to je? Nejstrašidelnější místo v Olomouci. Vidím, že mám v Olmíku ještě co prozkoumávat. Jsou tam schovaný ostatky 1200 jugoslávských vojáků. A v noci je to tam fakt docela ohubu. Tak to už chápu, proč tam máte tohle. Ale já tu mám taky něco. Koukej. Co blbneš? Kde jsi? Čau, Kájo. Tak jsem se rozhodl, že ti to natočím. Já jsem ti to ještě neřekl, ale já mám hrozně rád adrenalinovaný akce. Třeba jsem byl v Krejčířově vile a plaval jsem se žralkem, ale to je jedno, já ti to řeknu potom. Teď se koukej, co ti tady ukážu. Toto je obrněný transportér. Je tady napsaný, že se tady nemá fotit, ale nikdo to tady nehlídá. Teda doufám, že nejsou vevnitř. Dur, Jemen, Hemen jede! To je takovej blbec, ten až takovej blbec. Vás by napadlo udělat podobnou kravinu? Fotit si vojenskou základnu v Turecku? Prosím tě, to je úplně jedno, ale co teďko s tím uděláme? Nějak z toho přece musíme dostat. Ale jako mohla nás ohrozit úplně všechny. Mohla nás ohrozit. On už nás, chlapče zlatý, ohrozil. My v tom jedeme teď všichni. Prosím tě, Krištofe, jo, tak co uděláme? Tak zavoláme na konzulát nebo na ambas... Ale prosím tě, konzulát je ti tady úplně k ničemu, ten je pro turisty, tohle jde přes armádu. Já jsem měl taky chuť fotit si letiště, když jsem v Kongu lovil lenochody, ale prostě jsem se ovlád, že jo? Nebo zase jiný můj kámoš, ten když... Raz, dva. Co budu dělat? Proč bych měl něco dělat? Vždyť je to vlastně jedno. Vy se bojíte tohodle vězení? Tak vítejte v mém světě. Já už jsem v něm jako doma. Ale vy taky. Jenom to ještě nevíte. No tak co čumíte? Bože? Proč zrovna já? Co jsem ti udělal, že jsi mě sem zavřel? Málo růženců? Špatná docházka na mši? Ty jsi chtěla, abych dostal strach? Fajn, vyšlo ti to, mám strach. Že zůstanu v tomhle prohnilým vězení. Uvězněnej ve svém těle. Který je nemocný. A nemocný rovná se na nic. Nějakou dobu už mě vyslýchají. Ale to, co mě opravdu bolí, to nikdo nevyslechne. Nebo jo?
A jiný můj kámoš pobíral v Laosu žížaly a samozřejmě se taky choval podle těch místních Jonáši. Podmínek. Ty jsi nám teda nánal strach. Čau lidi. Hlavně jsi celý. OMG, co se zase stalo? Jonáši. Už nic, dobrý. Kámo, děsíš mě. Zatkli tě? Kde jsi? Jo, ale už jsem v poho. Menší dobrodružo. Už fakt OK. Kájo? Uvědomil jsem si při výslechu některé věci. Jak přijedu, musím ti něco říct. O co jde? Něco o tom, proč jsem vlastně vyrazil na tu pouť. Nikomu jinému jsem to zatím neřekl. Asi bych se za tebe vážně měla začít modlit. No dovol. To chci říct, že jsi dosud nedělala. Jonáši. D'affetto e pensa che il mondo non sia solo questo. Non c'è niente di meglio che stare ferma dentro a uno specchio. Com'è giusto che sia quando la sua testa va giù.